Leoši, jak se cítíš v tomto krásném kostýmu? No, příšerně, tak hlavně o kostým ani nejde, ale ten klobouk má asi 8 kilo a ještě mi malej, takže mi úplně třeští hlava, chci si ho sundat a vůbec se nemůžu hejbat, protože jakýkoliv pohyb způsobí jeho pád. A co to má za význam, že jsi ho vzal na sebe? Protože celá ta první polovina show je jako Valmont. Tanečníci jsou tak oblečený, jsou tam ty lustry prostě z té doby a vlastně celá ta modní přelídka vlastně těch účesů bude právě v této stylizaci. Tak mě poprosili, jestli to vezmu a já normálně kostýmy neberu a říkal jsem si, že proč ne. Nebudu jim to kazit, když je to jejich nápad a idea. V rámci práce měl jsi nějaký opravdu i třeba horší kostým na sobě než dnes? Ne, asi nepamatuju si vůbec, že bych si bral nějaký kostýmy. Ale podpatky si třeba měl na sobě. Jo, tak to ve finále. Tam jsem měl podpatky a jo, no jo, vlastně, já jsem oblečený jako Conchita Wurst, no tak to bylo horší. Tam se mi dělali hodinu nechty, to bylo příšerný, prostě já jsem pak těma nechtama si nemohl rozepnout kalhoty na záchod, bylo strašný. A když se třeba podíváš na nějaký starý fotky a vidíš nějaký ty svoje účesy, co jsi mýval, který je ten nejhorší? Tak to stačí se podívat na můj Instagram, když si dáte Leoš Mareš Instagram, tak zrovna včera úplně nezávisle na této akci jsem zveřejnil fotku z roku 1998, když jsem moderoval Miss Liberec. A je tam asi 650 komentářů prostě, že to je ten nejhorší účes všech dob, že v té době jsem moderoval nějakou akci na autosalonu a že si ty lidi pamatujou z té doby, že tam stáli a že je to strašný doteď. Jsem měl z 98 gramů gelu prostě udělaný takový hádky. Pořádáš už ten casting na tu potenciální přítelkyni? Ne, já si teďka jako užívám toho, že prostě se všichni hlásejí. Všichni a všechny. Příjemný. Ale je to taky docela nudný, že jo? Ne. Přece jenom je to takový jako bez boje. Super. Super. Tak. Já jsem to nikdy nezažil úplně bez boje, takže super.